Nebuď jak medvěd, buď grizzly. Grizzly Gear Shop. Takže jdeme tady s dalším tréninkovým mini speciálem. Jak jsem se rozhodl v poslední době, tak vám budu dávkovat trošičku takový jakoby menší porce, ale víc koncentrovaný nějakých rad. A dneska jsem se rozhodl, že tak to lehce poodhalit takový mystérium ohledně mrtvých tahů, jak to jezdím a proč to tak jezdím a jak by se to dalo jezdit třeba a já to tak zrovna nejezdím a tak dále. Takže jsem rozehřátej, vždycky dělám takový stojný pullover, stahování kladky a chodím výpady, abych vlastně rozehřál záda, abych se připravil, že jsem orosenej a abych zároveň jakoby třeba rozhýbal i kyčle a nohy, abych propil vršek a spodek těla. Tohle to je důležitý a teďka tady máme naložených skvostných, ale ctihodných 70 kg a já se pokusím vysvětlit nějakou techniku, tak, aby třeba se lidi nemuseli bát, protože mrtvý tahy jsou pro vás zcela jistě prospěšní a jistě uvidíte ještě během tohoto videa proč. A doufám, že ten skurvený průvan dole tady přestane, protože jsem nasraný. Ale jdem na to, já se to schodím dolů, typu na táči, prostě. Jo. Tak. Takže, velmi jednoduchá věc. Doufám, že budu slyšet, ale spíš, aby to bylo vidět. Nebudu zacházet do extra velkých detailů, ale jezdím klasickým způsobem, nejezdím suma, to už tak zmíním potom okrajově někdy příště, nebo prostě později v tom videu, ale teďka si ukážeme ten postoj, zhruba tak, jak byste jeli dřeby, ale tak, abyste dosáhli co nejvůlej rukama, asi krásně, jo, jde zpávat, mnohdyčle, krásně zalotujete lopatky, nebudete zadek, ale teď nahoru, jo? Já to dělám dynamicky takhle, abych se připravil nějakou dynamiku ve větších letech. Jakoby tu posun tahat trošičku lehce na sebe a snažím se celý toho chodit do a hezky zavřít vršek zad. Zatím to je tak, že používám obyčejný úkop zhruba od nějakých 140 kg nahoru po 150. Já mám alternativní úkopy, ale pořád je střídám. A to je strašně důležitý. Opravdu si na to dejte pozor, protože se vyvíjí disbalance. Člověk je potom komfortní, že blízko těch nejvyšších výkonů rád používá ten silnější nebo na psychiku lepší. Když budete dávat ten opačný, sílu vám to bere. Je to jenom trošičku divný na hlavu a musí se na to zvyknout, ale dá se to. A v rámci třeba rituálu, když se chystáte prostě na nějaký maxima a chcete pokaždý jak nějakým konstantním jako způsobem, kdy se cítíte dobře, jako minule, když se vám to třeba povedlo a podobně, dělá to stejný, tak to je pochopitelný, ale nedělejte to tak moc často. Pokud to jde, tak to střídejte ty alternativní úchopy. Vidíte, že já používám magnésko, občas, no vlastně ne, občas, to je všechno. Chtěl jsem říct, občas používám drahečky, já to používám jenom na veslování předtím ke konci tréninku. To ani nebude na videu, ale mrtvoly vždycky takhle, ty těžký, takhle a samozřejmě nemám ani pásek, jo, takže jenom abyste věděli, takže tohle je na okraj doby, že vypáhnu, tak. Stop, jo? Jo. Takže, teď jsme navýšili na 110, já tam nebudu možná dávat každou váhu, ale vždycky jako třeba v té pauze se jako sluší něco říct a jelikož toho mám víc, tak to budu takhle dávkovat postupně v těch pauzách a já bych jenom rád říkal takovou jednu věc, že já mám rád show u toho, jo, mě to hecuje. Já prostě když jede humor a vybudím ostatní lidi prostě k tomu, tak já už třeba budu od těch setů, dělám to různý píčoviny a takhle. A teďka se pokusím udělat nějakou lepší techniku, aby to bylo vidět pro vás. A pokusím se držet nějakou duševní koncentraci, abych potom třeba v těch větších liftech prostě nějakým způsobem furt ukázal nějaký dobrý výkon, jo. Takže tohle to není moc na co hledět, ale je to prostě součást mýho rituálu. Já chodím po těch kotoučích nahoru, máme naložený 25, pak 20, já tam prostě sunu na sebe, jo. Když to vychází 70, pak 110, 150, 190, 230, pak bude 270 a pravděpodobně 310 nebo 300 a možná něco lehce plus. Jo. Takže se pokusíme tam nějak ukázat pěkný, jo. Takhle to je. Thank you.
krásně jsme to uklidili. Takže, hele, teď jsem měl mrtvou nedávno v Marvel Gymu na akci. Uvidíte video na Swagliftu, tak na něj koukejte. Asi vyjde do konce týdne, jak říkal Pavlis. A tam jsem zvedal nějaký váhy, takže nemám tak daleko od toho, co jsem zvedal naposled. Doufám, že mě to nebude nějak limitovat dneska. Krkám, ty vole. Málo BCAček, moc glutaminu, vole, v pití. A vlastně možná, že budu navenej, ale pokusím se stejně něco zvednout, jo, a určitě minimálně doufám, že tam bude ta informační hodnota. Pro ty z vás, co máte různý dílčí problémy s mrtvolama, tam je celá řada věcí, jako které se dají nějak dobře popsat, ale většinou se to líp popisuje na někom, na kom to můžu ukázat, když to jezdí, a já to u toho můžu prostě na to jako nějak poukazovat. Takhle, když to vidíte u mě, tak prostě zkuste si představit, že jde o co nejlepší zapojení spodku a vršku těla a přemostění přes zadek, který to spojuje velmi významně. A měl by být jako pevný i uchop, jo. To je jako by strašně důležitá věc, aby nebyl žádný moc slabý článek v řetězci a postupně ty slabiny odstraňovat. Ten uchop se velmi dobře zlepšuje, když ho trénujete. Já tam teďka nám 100 padé. Udělám pár nějakých dalších opáček, nikdy nechodím nad nějakých třeba 6 až 8 opáček s těma lehkýma vahama, potom samozřejmě půjdu třeba nějaký dvojky, jedničky a takhle vystavím to nahoru. Je to jenom úvodní fáze, taková etapa mýho tréninku zad, skoro vždycky. Ne, úplně vždycky to dělám takhle, ne vždycky chodím na jedničky, třeba u nějakých submaximál navíc opakování, třeba na rekord, jako, ale pokouším se takhle bourat furt dál. Dokonce se to jako i daří, takže v poslední době teď mám vlastně maximálku v současné době 335, jo, takže nějakým způsobem se to pokusím ještě prolomit. Jo. Znamen dlouhovou závody, o těch se zmíním na konci videa a tam bych moc rád pokonal nějaký takovýhle jako hranice a ukázal, že prostě kulturista může zvedat a že to je výborný cvik pro všechny možný jako lidi, nejenom liftéry a powerliftéry, ale prostě, že kulturista může benefitovat z dobrý mrtvoly, jo? Tak, já tam naložím, to s tím můžu vypnout. To je poprvé, už si všimněte, že půjdu tohle ten chop, jo? Takže jdeme na 190, to jsou další dvacky, pak to mám navyšovat nahoru. Pěkně to vypadá. Ty mrtvoly dokážou zabrat hodně času, protože když se dostanete na určitou úroveň, tak je nutný procházet jednotlivýma stagema tak, abyste se aktivovali nervovou soustavu a byli připraveni na ten další stage, na ten další postup nahoru, pokud to jde, ale zároveň abyste se neunavili, protože vztahujete-li nějaký výkon k tomu, abyste udělali maximální sérii s očekávanou vahou, no tak to podle toho musíte i vybudovat, jo? Takže třeba mně se nestane, že se z tohohle toho unavím, jo? Když se teďka v poslední době hodně se připravovat záda, ale to je jinýma důvodama, kdo ví, ten ví. A když některý z těch látek, co v sobě mám a co to způsobuje, jako tam teďka nejsou, tak to ještě jakoby je. Přesně, víš co, když ty spodní záda přetěžuješ, tak to není jako zranění, nebo že by mě tam něco bolelo, akorát jsem snadno přepumpovaný, blbě se mi stojí, jsem takový těžký, prostě víš, jak prostě takový obtížný. Ale teďka za chvilku budeme pápnout 190, asi to hodíme nějakou šestku zase, jo, takhle klasicky postupuju a vlastně když se potom budu blížit těm maximum, tak si možná i nahraju nebo se podívám zpětně na nějaký záznam toho, jak vypadaly ty lifty, které jsou před těma maximálníma sériema, abych viděl, jak mám mimo svůj subjektivní pocit při provádění cviku odhadnout jakoby nárůst váhy na tušince na další fázi. Takže to potom ještě zmíním, jo, ale teďka tam ještě nejsme, pak teďka 190, pak tam ještě 230, pak tam ještě 270 a tam se asi už uvidí, jako jestli prostě skočí na 300 nebo 310 nebo prostě jak, jo. Takže jdem na 190, plně natáčej. Tak. Všimněte si, já mám takový trošku rituál, že si točím do posunu a jak si dělám na sebe, tak se předspevním a pak se do toho jakoby prostě pořádně chlopču, jo? Vlastně si tam jakoby dám, lidi to můžu natočit pak i z boku, jo? Já tam budu a jakoby spevním a pak jdu, jo? Prostě
vím, že přijde ten okamžik, když připravím celou tu soustavu svalů na ten jednotný prostě synergistický pohyb, tak tam prostě dokážu vypouknout tu velkou váhu. Když si na to dokážu se za ten mimochodem, pro všechny z vás. Jo, ještě další mimochodem, tohle 190, takže to je pořád buzenanský. Umlouvám se těm, který se dostane to, že si pohrávám si maximálkou. Nicméně já pevně věřím, že když zkouknete toto video a inspirujete se, že budete všichni zvedat přes. A že já pak budu zapůjze na to, že jsem tohle vůbec říkal. Občas je to trochu boje, jo? Ale řeknu vám aspoň za odměnu takovou malou radu, kterou můžete zlepšit. Viděli jste, jak jsem nesl ty kotouče. Oni nejsou s poutkem, že můžete chytit pořádně. Musíte to držet jako to prstama a svíjat trošku. A nebo to, že zajímalo by vás zlepšení a zesilnění uchopu, tak Honza Krasinský má takovou zajímavou radu, on to používá v opačném pořadí, že dojedeš třeba nějakou váhu a pak se třeba chytneš kotouče a jenom do selhání s nima chodíš po posilovně a držíš je, co nejdýl to jde. Hodně mu to pomohlo, speciálně ve válkách, mohli jste vidět, jak tam válí, takže zdravím Honzu Krasinskýho a gratuluju mu k šíleným bombám a k tomu prostě, že je to správný motivátor a takový jako člověk na správném místě. Mám ho hrozně rád. Honzo, jestli to slyšíš, vole, tak prostě, vole, přestaň mě dojímat, vole, to kurva znamení, jo. Takže lidi, pamatujte si tuto tu radu. Fakt tomu věřím, já sám to nedělám, ale když to nosím nebo takhle, tak přeci jenom jako cítíš nechat ty nejlepší grip vždycky, jo. A ten Honza to má promakaný, sakra věřte, jo. Tak, mezi tím jsme naložili na 230. Takže já to asi nebudu nějak moc zdržovat, ani se nebudu přemazávat moc, ale prostě tam budeme pápnout krásně. Takže vyber nějaký pěkný úhel. Zkusil tady kámen, vole. A já tam na hodně 230. Asi na trojku bych to udělal, jo. Zase není, jo. Teď jste viděli první nadprahovou aka buzeranskou, vole. Sérii neve, tohle už nebyla právě buzeranská. Nadbuzeranská, vole. Takže heterácká. No, a jako další etapu, tam asi pápneme už jedničky a tím pádem se budeme blížit do toho vrchního rámce celých těch mrtvých tabů dneska a doufám, že tam nějaký zajímavý výkon, aspoň pro vás, když už ne pro mě třeba. A věřte, že v tuhle chvíli, když mám za sebou tyhle tabuky, mám zhruba ještě 100 kg do maximálky. Začínám cítit jakoby z takový toho ha prdel, takový to kurva tohle 10 zvedat, které jsem po strany. Takže jde to potom hodně do hlavy, musíš se hodně koncentrovat, jo? Musíš to trefit. Ve všech těch aspektech tam musíš být zvedněnej, nesmí nějak ocenit, nebo tím, že si z toho děláš srandu, nebo že se na tebe koukají lidi, musíš se prostě do toho vzít a prostě ukazuješ tu bublinu zvenku, do které je vidět, ale ty seš v ní, jo? Tohle je strašně důležitá psychologická rada, tohle je ode mě a doufám, že vy prozařujete skrz tu bublinu ven, jo, ale nesmíte vnímat to, jo, prostě jenom odstřihnout to negativní a jenom si to pozitivní, že třeba tam je pozornost a vyjedete, jo, důležitá věc. Tak.
Mimochodem, víš, co je největší vrchol? Takzvaný skandální bomby, to je to? To je jako nejvíc, co můžeš dosáhnout v posilovně, jo? Když se tohle všichni zastaví, přestanou cvičit ty své hovna, vole, nebo i když jsou to rakety, a přijde se kouknout na tebe, vole, a mě by může sučumit. To jsou skandální bomby, vole. To když dosáhneš, ve fitku, kde se zvedá, nemyslím v gejském fitku, tak... tak bum! Tak, hele, připáhneme práci, už nahrávej, jo. Než se vrhnu na poslední rozehřívací sérii, tak bych rád řekl jenom jednu věc, která vám může všem pomoct ve zlepšení maximálky nebo prostě vůbec výkonu, celkovýho výkonu v mrtvole. Je celá řada cviků, který hrozně pomáhají tomu, že udržíte rovnější záda během celého toho pohybu od spoda nahoru a v určitých částech třeba, nejenom spodní záda, ale i třeba střední záda se otevírají třeba a tak, jo? A jeden z nejlepších cviků, co na tohle může být, jsou čelní dřepy. Když jezdíš čelní dřepy, tak vlastně jsi furt nucenej, jo, prostě v těch hrudních obratlích držet, zároveň co ten spodek samozřejmě furt funguje a vlastně je to navázaný i na soustavu jakoby pánev, prostě dolní končetiny, zadek, hamstringy, tam fungují všechno v téhle synergii, podobně jako u toho tahu, akorát prostě takovým způsobem na to těžiště je výš, na to těžiště vždycky budeš mít víc ve spodu a tím čelním dřepem to vysuneš a vlastně tím, jak se přetěžují spodní záda, tak přetěží jako střední a vrchní záda od středu a tím strašně promítneš tu efektivitu do těch mrtvých tam. Dál bych řekl, že prostě hluboký dřepy samozřejmě jsou základní, prostě těžký, aby u toho byly. Já je v současné době nejdu úplně na bomby, protože jezdím na opakování, bohužel, takže možná trochu ztrácím na té mrtvole paradoxně, když to tak nevypadá, protože nemám jakoby nahypované nohy, jako prostě tím způsobem vyšedeš maximálky na dřep. Což teďka taky lehce budu měnit a budu jakoby víc si hrát jako s opakováním a budu hodně málo nebo takhle, bude toho víc. Ale zvýšení výpady je strašně důležitá věc, strašně to pomáhá a myslím si, že zhruba tohle to jsou jako ty nejzásadnější věci. Potom specifický konkrétní techniky u nějakých cviků, který prostě třeba budu dělat později, ale už budu natáčet prostě v kapacitě tohoto videa. To si pamatujte, vem si to k srdci a teď tam za chvilku pátnout, až si namažu, zatím to můžeš vypnout. Tak, teďka máme ten vnější pocit mimo můj subjektivní pocit při zvedání určí, jakou pojedu první hodně pracovní sérii, takže proto to natáčím. Doufám, že to bude vidět, mělo by to být snadný, pro mě ten pocit tak snadný není. Tak, chápu, vole, kdyby za to, co dál vydává 270, ale člověk musí dál. Tak, co mě je odstřídané? Teď analyzujeme. A předtím, než tu další sérii, tak se dozvíte, co jsem vymyslel. Už tady slídili lidi, vole, protože chtějí taky cvičit tahy, vole, když to tady zapadlo na půl dne. A jelikož pořád makuju, vole, a pak jde do tuhýho, tak tohle už je jedna z těch sérií. Takže věřte, že mi není úplně lehko, i když to tak vypadá možná. A máme tam 310, to je kvůli, říkal o těch 270, jak to nastavím, tak analýzou jsem určil. Že tohle to bude nejlepší progrese a doufám, že to nebude poslední stage dneska, jo, páchnu tam jedničku, doufám, a pak uvidíme, co přijde dál, jo. Tak, konečně zase tahání rad, starý zlatý rad. Tak. No, nevím, jak to vypadalo, ale docela se to dalo. Takže ještě trošku jdu nahoru. Já možná zkusím na sičáka tyhle tam pápnout těch 340, kdyby to náhodou nevyšlo, tak třeba dám o jednu míň nebo něco takového.
uvidíme, jo, ale tohle jsou takové moje úvahy, jo, já bych 330 určitě dal, těch 340 to už je riskantní, jo, protože by to byl max, a já to chci zkusit aspoň třeba podnést a pak si třeba znova dát třeba 320 nebo něco takového, jo, nebo 300 na pár opakování, jo, konec konců je to spíš demonstrace pro vás a pro mě ten trénink po, já nevím, pár dnech, kdy jsem taky tahle těžký mrtvoli, takže já se spíš musím zotavit, tak. Tady to zkusit pak, no. Takže hele, teď mě vyčmuchá nejprofesionálnější, vole, mistr, ty vole, amonia, vole, Tomáš Koutník, vole, nejlepší vyčmuchávač na světě, vole. Ahoj. To je, vole, ukaž, ty ten strašně, ty vole, čpamek, vole. Tak, vole. Jseš ready? Asi. Jo, prokroužím, vole, že to je. Jak je to má? Dělej! Tak pojď ty svině, vole! Pojď, dotáhni to! Kurva, ty vole! Tak to je, vole, climax, ty vole, dnešního večera, vole, teď už jenom půlka, prdele. Ucho už to půvabné, vole. Vyzráčně, je to tam půjde natočit. Já to dám, vole, zpátky, ještě si zasouvám. Ale kurva, jo, a dobrý. Já už bych tam nevěděl. Můžeme, hele, takže. Rád bych použil tohle jako vstupní pozvánku ode mě k vám, abyste přišli na Deadlift Challenge, který se bude konat v místě, který se jmenuje Plechárna, na Červeném mostě 28. dubna a může tam přijít kdokoliv, ať je to amatér nebo nějaký soutěžní lifter, bude to normálně klasický závod deadliftu, může se přihlásit kdokoliv, všechny vás zvu, pojďte to vyzkoušet, zkuste na to třeba i lehce natrénovat, určitě vám to neublíží, já sám jsem v kulturistické přípravě a stejně tam jdu, takže doufám, že tam předvedu nějaký podobný výkon, nebo doufám i lepší, právě jste viděli těch 340, dal jsem si tady aspoň 8 příjem přenosu. Děkuju moc za to, v Mágovi to nevyšlo teďka před pár dny, ale teďka už to tam je, trapu se mi zvedá líp, mám lepší boty, prostě je tady to pódium takový lepší, je tady místo a tak. Takže díky bohu se zadařilo, jsem opravdu šťastný, moc děkuju tomu, že mě nahráváš, jo. A uvidíme se na Deadlift Challenge, pakliže sledujete mrtvoly. A kdyby vás zajímaly nějaké jako další věci ohledně tréninku, budu publikovat dál, ale každopádně jestli vás něco z toho nainspiruje, nebo jste nejsi úplně jistý, jako jak to děláte správně, přijďte za mnou aspoň na jeden nebo dva nebo pár tréninků, nemusí to být na pravidelné bázi, ale já vám všechno moc rád ukážu v přímém přenose přímo na vás. Takže mějte se krásně a jdem na ten skýpek. Nebuď jak medvěd, buď grizzly. Grizzly Gear Shop.